Vážení přátelé, zpráv z galaxie, srdečně vás zdravím. Dnes je 17. listopadu 2021 a na přání mnoha členů dnes nahrávám dlouho slibované video, které se jmenuje Jak se chránit, čímž se myslí, jak chránit naši bytost energeticky před nepříjemnými vlivy. A jakým způsobem tu ochranu rozšířit i do každodenního života. Toto video nahrála Elena Danán před nějakou dobou. Je to série 5 videí, kde jsou probírány různé techniky ochrany bytosti. A dnes se zaměříme na techniku, která se jmenuje neviditelnost. Dnes se nacházíme v době, kdy každý z nás někdy chce být neviditelný a můžeme trénovat a můžeme zkusit to, co nám Elena ve svém videu radí, jak to udělat. Takže já si pustím Elenu na pozadí, nachystám si poznámky a můžeme se společně do toho pustit, jak být neviditelný. Takže vás všechny zdravím, všechny, kdo posloucháte naživo, i vás, kdo si to pouštíte ze záznamu. Dnes vás zvu na cestu, kde se naučíme, jak se chránit před predátory novým způsobem. Je to díl 2 a je to díl o neviditelnosti. Neviditelnost znamená, že nejste vidět, že nejste cítit, že vás okolí nevnímá smysly. A proč chceme být neviditelní? Je to proto, abychom se chránili před nějakým zraněním, poraněním, poškozením, napadením. A abychom byli neviditelní, není to jenom optická iluze, ale jde to mnohem, mnohem dál. Být neviditelný znamená být nespozorován. Můžete procházet davem predátorů a nikdo si vás nevšimne, nikdo vás nezaregistruje. A jak se to dělá? No, jako každá technika ochrany bytosti, vše začíná uvnitř vás samotných. Nejprve, abyste procházeli kolem nespozorování, musíte být nespozorovatelnými. A co to znamená? Znamená to, že nevydáváte žádný signál. Co je to signál? Co znamená nevysílat signál? Znamená to nevysílat žádnou myšlenku, žádnou emoci. Myšlenky a emoce vytvářejí energii. Energie je frekvence a frekvenci je možné slyšet. A je možné, že ji uslyší ti, kteří po ní pátrají, po takových frekvencích, kteří je hledají. Těmi, kteří jsou naladěni na tyto frekvence. Ukážeme si to na příkladu. Například musíte projít davem skupinou lidí, kteří vám mohou nějak ublížit. Říkejme tomu bojiště. Procházíme bojištěm. První, co je nutné udělat, je, že nevysíláte vůbec žádný signál, aby vás nikdo neslyšel. Ne, takové to, tady jsem, pojď si pro mě. Tento dav predátorů, který musíme projít bez povšimnutí, musíme být absolutně bez myšlenky. Absolutně bez myšlenky, bez jakéhokoliv pocitu, úplně bez ničeho.
Pokud nevydáváte žádnou myšlenku, žádnou energii, bytost si vás nevšimne. Protože nevydáváte signál, nemáte žádný pach, nic nevyzařujete. Je to obtížné, je to trénink samozřejmě, ale je to možné. Později vám řeknu nějaké veselé příhody, které se mi v takových stavech přihodily. Musíme začít tím stejným procesem jako všechny ostatní mentální cvičení. Sklidníme se a soustředíme se na své dýchání. Zapomeneme na všechno o svém okolním světě. Vzpomínáte si, jak jsem vám vyprávila o tom kabátu z obav, ten oblek, co máte na sobě, utkaný z látky obav. Tak ten si teď musíte dočasně sundat. Sundat si ten kabát z těch obav a problémů, který chcete sice později vyřešit, ale teď ho nepotřebujete. A teď jste na chvíli čistá světelná bytost, bez jakýchkoliv obav, jen dočasně. Pocit bezpečí, kterým vám toto umožní se stát. Až toto dokončíte, samozřejmě zase si ten oblek svůj můžete obléknout. Ale teď jste na chvíli bez obav. Jen počas tohoto cvičení, kdy chcete zůstat neviditelní. Teď na tu chvíli, kdy chcete projít neviditelní. Kdo jste? Jste mocná, nekonečná, nesmrtelná, světelná bytost, která prochází z těla do těla, ze života do života a ty drobné problémy, které máte, kterých jste se chtěli teď zbavit, tím kabátkem obav, no to je nic v porovnání s těmi s tím obrovským velikým vesmírem a nekonečností času ve všech těch světech, které jste navštívili. Ten oblek obav, který jste si teď sundali, ten vydává totiž špatný zápach. Protože tyto frekvence pro predátory znamenají pach, podle kterého vás ucítí a které je přilákají. Ten pach jim připomíná malou zranitelnou kořist. Vyčmuchá vás podle toho. Malá zranitelná kořist. Takže to je ten oblek, který jste teď dali pryč a už tím nejste. Teď jste mocná světelná bytost. Takže jste teď sundali všechny své obavy. Mocná všemohoucí bytost, která sama sebe ovládá. A pokud to není dostatečné, můžete sundat další vrstvu. Možná těch vrstev máte na sobě víc. Někdy je tam víc vrstev. A teď jste pouze tím, jaké jsou vaše myšlenky. Jakékoliv myšlenky, které vámi prochází, ať jsou dobré nebo špatné, vyživující nebo stresující, všechny myšlenky, jakékoliv myšlenky, musíte teď vypnout. Teď je potřeba vytvořit si vizi, nějakou přirozenou vizi, jakou dovedete. Vizi nějakého předmětu, který nevyzařuje vůbec nic.
It has to be peaceful. Musí to být něco poklidného a nehybného. Waters of a lake. Jako je například voda v jezeře. Ale ještě lépe kámen. Kámen je nejlepší. Kámen je nehybný, kámen je nejlepší představa. Zůstává vždy pevný, nehýbá se, nemění tvar, nemůže ho nikdo ohrozit. Já používám kámen, ale můžete si vybrat i něco jiného, co se nehýbá, co vás třeba napadne, něco příhodnějšího, co se vám lépe představuje. Musí to být ale věc, která v sobě nemá vůbec žádný pohyb, žádný viditelný pohyb, který by mohl vyvolat nějakou emoci. Proto mám ráda kámen. Takže teď se začneme soustředit na tento kámen, nebo na to jezero, prostě na ten nehybný předmět. Svým vnitřním zrakem, svou vnitřní myslí, svou celou bytostí uvidíte teď pouze a jenom tento předmět. Neslyšíte nic než ticho. Ucítíte celou bytostí jenom ticho. Pokud je ticho pro vás moc, můžete si to ticho představit jako bílý jednotvárný zvuk nebo bzučení, cokoliv, jakákoliv vibrace, která vám pomůže soustředit se na žádný zvuk, prostě žádný zvuk. Jste hluší. V tomto okamžiku nic neslyšíte. Jste slepý, jste němý. Nejenom vaše bytost jako tělo, ale celá bytost. Jste slepý, nevidíte nic, co by vás mohlo rozrušovat. Jste němý, protože teď nevydáváte, nevyzařujete žádný záměr, žádnou myšlenku, žádnou emoci, jste jenom nehybný předmět, statický objekt. Soustřeďte se jenom na ten objekt. Soustřeďte se pouze na to, až do chvíli, kdy přestane existovat všechno okolo a existuje pro vás jenom tenhle ten nehybný předmět, nic jiného. Toto je vaše kouzelné zařízení na neviditelnost. Stanete se tímto nehybným statickým předmětem a jste neviditelní. Pokud vám to pomůže, můžete vlézt do toho statického nehybného předmětu vaším vědomím. Pokud se vynoří nějaká myšlenka, rozpuste ji jako obrázek, prostě ji vyprovoďte. Nebo ji takhle odsuňte pryč, když vás bude obtěžovat. Uvidíme se později. Teď ne. Still object. Takže jste nehybný objekt. You are no more than this object. Vy neexistujete, už jste jenom tenhle ten nehybný objekt, ten předmět. Nevyzařujete žádné pocity. Nacházíte se v bodu nula, nulové emoce, nic nevyzařujete. Žádné emoce. Jste pouze tento objekt, nic jiného neexistuje. Pouze tento objekt existuje. Tento objekt zahrnuje celé vaše tělo. Všechno, co jste, je pouze tento předmět, ten objekt.
Měníte tvar energie podle tohoto objektu. Soustřeďte se. Soustřeďte se. Jste jenom ten objekt. A teď jste připraveni projít hlučným davem nepřátel, predátorů. Oni vás nevidí. Oni vás necítí, protože vy nic nevyzařujete. Ani myšlenku, ani energii, ani emoci. Jste jenom nehybný objekt. Procházíte davem. A jste sama nehybnost. Nevyzařujete vůbec nic. Jste kámen, jste nehybný objekt. A opakujete si tato slova. Jsem neviditelný, jsem neviditelný, jsem neviditelný, jsem neviditelný. A najednou si všimnete, že jste prošli už celým tím davem. Jděte ještě kousek dál a najděte bezpečné místo a nadechněte se zhluboka a vystupte z toho kamene. Nebo z toho nehybného objektu. Vezměte si zpátky všechno své energetické pole, prociťujte svou bytost, všechno se vrátí velmi rychle jako magnet. A pokud chcete, nechte ještě dole chvíli váš kabát obav, udělejte si chvilku volno od svých obav a problémů. Ale pak si je vezmete zpátky, protože jsou to věci, které musíte později dořešit. Byli jste několik minut neviditelní. Pokud by vám to pomohlo, já jsem uvedla příklad kamene. Takže kdybyste chtěli, vezměte si nějaký malý kamínek, dejte si ho do kapsy a to bude váš kámen neviditelnosti. A když to budete potřebovat třeba v práci nebo kdekoliv jinde na nákupech, třeba žijete v nějakém nebezpečné oblasti, kde žijí hloupí lidé, tak budete mít u sebe kámen neviditelnosti. Je to skutečně kámen a ten bude ve vaší kapse a vy víte, že ho máte a když ho vezmete do ruky a soustředíte se na něj, tak se můžete rychleji dostat do toho stavu neviditelnosti. Je to taková funkční pomůcka. A je ještě druhý způsob, který znám, a to je vytvořit kolem sebe zrcadlo. Takže si můžete představit své emoce, které vložíte do toho kamene, nebo do pírka, nebo do čehokoliv. Vezměte si, cokoliv vám vyhovuje a vytvořte kolem toho, kolem sebe zrcadlo. Takže znovu vrátíme se do toho bodu, kdy jsme nehybní, dobře dýcháme pravidelně, sundáváme si ten kabát z těch obav a trápení. Já vím, dneska to je trochu jako zkoušení různého oblečení, takže... Ale je to výborné, ne? Cítíte se báječně, když ten oblek z těch obav sundáte. Můžete pohodlně dýchat, vaše bytost dýchá, relaxujte, všechno napětí odchází pryč. Všechno napětí je pryč. A teď? Z vaší oblíbené čakry doporučuji například solar plexus nebo srdeční čakru. Vystupuje světelná koule, která se rozšiřuje, rozšiřuje, rozšiřuje a je to vaše ochranná koule. A teď máte dvě možnosti. Buď z toho uděláte ochranou kouli kolem sebe, ale jak jsme viděli minulý týden, to není příliš praktické, pokud máte projít davem. Takže
to the sphere and then retract it to to můžeme udělat dalším způsobem a to sfrasknout tuhle ochranou kouli na vaše tělo. Vytvořit si nový ochranný oblek tady z té světelné koule. Je to jako ochranné vejce, které se přilepí přímo na vaše tělo. Já mám v tomto případě ráda ten oděv upnutý velice těsně. Takže vcucnete veškerou energii, velice pevně ho vcucnete do svého těla. Není to samozřejmě příliš zdravé přetrvávat v této pozici delší dobu, ale je to jen na projití určité situace. Je to lidské energetické světlo. Vidíte tu světelnou látku, ze které je vytvořený ten váš ochranný oblek. Je to vytvořené ze světla, z pevného, hutného světla. A teď? Toto pevné světlo transformuje svoji strukturu na něco jiného a přeskupuje svoji strukturu na zrcadlo. Může se chovat jako voda. Představte si to jako voda. Voda, která je čisté, perfektní zrcadlo. Určitě si dovedete představit to modré nebo zelené plátno ve filmech. Věci se stanou neviditelnými na tom zeleném modrém plátnu. Je to stejná věc. Všechno uvnitř vás je nehybné a je to zabaleno do té zvláštní barvy, do té substance, která se na plátně neobjeví. Znamená to, že to odráží všechny věci kolem vás. Ta barva je zrcadlo a vy to budete odrážet. Vše, co je kolem vás, se vlastně bude odrážet okolo. Uvnitř nebude vidět. Skrze vás uvidí jen to, co je na druhé straně. Někteří mimozemšťané používají tuto technologii na maskování svých lodí. Oni odrážejí to, co je vepředu, odrážejí dozadu a to, co je vzadu, odrážejí dopředu. Takže zkuste udělat takové zrcadlo. Udělejte toto zrcadlo. Udělejte ho tak skutečné a tak pevné, že projdete, že teď můžete projít kolem toho davu těch predátorů a oni uvidí jen sami sebe. A vy budete energeticky, étericky neviditelní. A když budete už na druhé straně, na bezpečném místě, uvolněte tu bublinu, uvolněte svou energii, zase si to nafoukněte, rozepněte to do všech stran své energetické pole. Takže to je moje dnešní doporučení, jak to udělat, když potřebujete být neviditelní. A tohle je moje malá osobní zkušenost a doufám, že to pro vás bylo užitečné a trénujte to, je to velmi zajímavé a také velmi důležité vědět, zejména v těchto šílených dobách, kdy lidé se chovají bláznivě a šíleně. Takže to zkoušejte, trénujte, nebojte se toho a popovídáme si o tom příští týden. Doufám, že vás to bavilo a pokračujte ve své práci pro svět. Dělejte to, co máte dělat. Mějte se moc hezky a pa pa. Takže to byla Elena se svým doporučením.
A na závěr vám jenom chci sdělit, že já neviditelnost používám už asi rok právě v těch šílených dobách, které v současné době prožíváme. A funguje tedy téměř stoprocentně. Vždy, když se soustředím přesně tak, jak Elena řekla, tak to funguje. Schválně to zkuste a řekněte v komentářích potom, jaké s tím máte zkušenosti. A druhou věc, kterou já dělám už dlouhou dobu, ještě než jsem znala toto video od Eleny, tak je přehodit přes svoje auto. Když opouštím svoje auto na parkovišti, tak přes něj přehazuju růžový plášť neviditelnosti. To je v podstatě podobná záležitost. Ale mám vyzkoušeno, že tento plášť neviditelnosti mi mnohokrát zachránil spoustu peněz na pokutách, když jsem třeba úplně nevhodně parkovala a podobně. Myslím si, že i pro zloděje a pro všechny ty nežádoucí osoby, které se ometají kolem, je tento plášť neviditelnosti pro moje autíčko velice užitečný, ale dá se to aplikovat úplně na všechno. Schválně to vyzkoušejte, dejte vědět, jak vám to funguje a pojďme na tom společně pracovat. Přeji vám krásný den a těším se na slyšenou u dalších videí. Zdraví vás Andrea.